Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Trápila vás někdy otázka ohledně toho, jaký je smysl života? V tomto díle e-mailového kurzu Resurgimento Challenge si budeme povídat o tom, jaký je vlastně smysl života. Lidé se často táží, jaký je smysl má vlastně život, což je pouze méně specifikovaná otázka, která se v zápětí promění v otázku, jaký smysl má můj vlastní život. Nejčastěji se na tuto otázku ptají lidé proto, že se necítí šťastní ani spokojení a naopak mají pocit určité marnosti nebo nespokojenosti. Tato marnost či nespokojenost pochází z toho, že si začínají uvědomovat, že každý jeden den v jejich životě vypadá vlastně stejně a jejich život se nikam nevyvíjí. Prostě jen proplouvají a začínají si uvědomovat, že tady musí být něco víc, proč se narodili, než jen chodit do práce, platit složenky a účty a přečkat do důchodu. Že život by měl mít nějaký větší nebo vyšší smysl, když už se narodili. Tato potřeba najít smysl života u člověka nenastává v rané fázi života. Dochází k tomu spíše později, často jako důsledek nenaplnění, respektive naplnění základních fyziologických potřeb. Potřeba potravy, tepla, vyměšování, spánku, které my lidé máme. Ptát se po smyslu života totiž hodně souvisí s tím, co objevil psycholog Abraham Maslow, který sestavil svou Maslowovou pyramidu potřeb. Objevil, že každý člověk má několik úrovní potřeb a pro každého člověka jsou níže položené potřeby významnější, a jejich alespoň částečné uspokojení je podmínkou nutnou pro vznik méně naléhavých a vývojově vyšších potřeb. Neboli člověk nenaplňuje potřeby na vyšší úrovni do té chvíle, dokud nemá pocit, že má naplněné potřeby na nižší úrovni. Převedeno do jednoduše srozumitelné češtiny. Nebude vás moc zajímat smysl života, pokud máte hlad, nemáte kde spát a necítíte se v bezpečí. Ptát se po smyslu života je spojeno s určitým vnitřním přerodem. Přerodem od nastavení, kdy člověk prochází životem. A jeho jediným cílem je to, že se stará sám o sebe a zaopatřuje své základní potřeby. Moc neřeší smysl svého života, protože žije spíše nevědomým způsobem život a jen reaguje na situace, které se mu dějí a přicházejí mu do cesty, takzvaný reaktivní způsob. A nastavením, kdy člověk převezme odpovědnost a vědomě začne tvořit svůj život a začne předcházet situacím, které by mohly nastat a řeší je v předstihu. A tím má výhodu prvního tahu, takzvaný proaktivní způsob. Jinými slovy, co je smyslem mého života, se ptají více lidé, kteří jsou spíše reaktivní. Oproti tomu lidé proaktivní tíhnou spíše k tomu, že se ptají, jaký smysl dám svému životu. A v tom je celý, ale velmi zásadní a podstatný rozdíl. Protože když dáte svému životu smysl, najdete nějakou vizi či poslání, které chcete naplnit, bude to pro vás jako maják na rozbouřeném moři. Už se nikdy nestratíte. Váš život musí dávat smysl vám osobně, nikomu jinému. Svůj život byste měli zasvětit něčemu, co vám osobně dává smysl. Něčemu, co vám pomůže cítit smysl, protože jste přinesli hodnotu a smysl do života druhých lidí. Něčemu, co vám dává smysl nyní a tak nějak cítíte, že vám bude dávat smysl i později v životě. Něčemu, co vás samotné přesahuje. Vy musíte mít dobrý pocit z toho, co jste za svůj život vytvořili. Na názoru ostatních až tolik nezáleží. Pokud tento pocit dobrý budete mít, pak váš život bude naplněn smyslem. Smysl života, poslání a vize spolu velmi úzce souvisí. Mít ideál, ke kterému směřujete, to dá vašemu životu smysl. Odhalit své životní poslání a naplnit jej, to dá vašemu životu smysl. Vize nebo ideál vašeho vlastního života bez hranic už byste měli mít na zdi zapracovaný na papíru formátu A0, protože jsme se o tom bavili v předchozích dílech e-mailového programu Resurgimento Challenge. Pokud jste to ještě neudělali, skutečně je to důležité. Puste se do toho. O tom, jak najít své poslání, se budeme bavit v následujícím díle tohoto kurzu. S ohledem na znalosti výše uvedených informací si prosím také uvědomte, že máte jednoho mlčenlivého společníka. Jestliže vás toto téma o smyslu života zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.